A dneska budeme točit hru Subway Surf a mluvám se, když vás bude rušit tady ségra. Já vás nebudu rušit, já jsem v tom videu taky. Není pravda. Takže počkáme, jestli to načte. Text se načítá pomalu. Jde. No to zrychluje. Záček. Pěkně. Už hrá hudba, to slyším. Přestaň. Tak jo, jdem na to. Smutok. Promiňte, pane, ale my jsme vám jenom postudovali vláček, nic jiného, jo? Takže my tady děláme parkour. Sakra. Tohle je takový ten vycvičný mod. Ne. Slehnu. Ují, to je kolo tady je. Skočíme. Vezmeme enko. Peníze. Sakra. My jsme blb. Ale škoda, nemám žádný klíč. Jo, dobře, jsem úplně nejdál na celém světě. To na mě pískáš, to nepříjemně ruší. Pozbíral peníze. Ten nahoru. Jestli chcete, můžu natočit i video se ségrou. Pozdrav do videa. Čus. Neodebírejte ho. Ségru taky ne. Já jsem předběhl nějakého legového dinosaura, jestli vidím správně. Proč to nevyskočím? To je nějaký kolotoč. Co, happy birthday? Vláček. To hrozně znervozňuje. Kolotoč, co se tam houpe. Doběh jsem 1000 kilometrů. Ahoj lidi, zdravím vás, vypsaná tuška. Máme druhé video a je to video ze hry Hlejme se. A Natko, ukazíš mi video. sakra, Bych točit někam jinam. jestli točíš sám, je to byla pěkný. Next. Dostali jsme krabičku. Tak překvapí mě právě, když řekl, co může být v nás. Já nevěřím. Pardon. Proč je to tak? Sorry, bože. Čo? Co to mám do prdele? Potom. Ten mobil ale dělá furt. Což jsem mluvit prostě. Pustili jsme pytlíček s penězma. Máme tenhle trapný skate. Trap. Nechci otevřít nastavení. Pan Gangnam Style. Pan Gangnam Style. Buď už ticho. Ty. No konečně. Udáme si zebr. Přeskočíme to. Dáme si. To chci. Tohle bude být. To je už no zmizel skate. Dáme si barvičku. Takovou. Knihovna. Co dělá knihovna u vláčku?
Murdoch. Jestli znáte gamera, napište jedničku, jestli ne, napište 2. Na každý to tam bude dvojak. Vydělaný. U ráje peněz jsem našel podkovu. Běžíme. Sakra. Čepice. Ahoj. Ahoj. Čepice. Kontují. Play. Divné. Slyšeli jste to? Jo, mimochodem máme na ulici feťačku. Čeretku. Je hrozně vtipné, sranda. Jo, on se pálí ruce, prostě mega. Hrabe se v popelnici. Moc vtipné. Ty jo. To nechci koupit, co přicestku. Tak jo, jdeme hrát. Bože, reklamy. Reklamy nesnáším. Bože, nechci. A tam dáme na... Kecám, jsou to nejhorší, jak to říct, nevím, na celém světě. Bla, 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 dáme tam toto. A to ještě tam dáme nic. Kolo. Kolo zaparkovaný vedle vlaku. Nevím, reklamy. Nový skate, rychle. Počkej, já jenom dohraju. Bereme peníze. Dobrá. Tohle taky. Když jí zná skoro každý. Knihovna. Přečíst knížku. Třeba inzerát. To je úplně v pohodě. Je, bot je super. Co? Jasně boty, jak to, že jsi neskočil. Nechci tě. Pro tohle video by to bylo asi všechno. A odebírejte můj kanál a zdravte. Nemám to takhle velký. A prostě pozdravíte všechny.